Kolik je hodin? Cože? 1:30 odpoledne? Terko, zbuď se, Terko. Terko, Co? je 1:30 odpoledne. Jsme spali až do oběda. Tak pojď, jdeme něco. Já jdu něco uplachtit, jako vždycky. Už mi je jasný, už mi ani nemusíš říkat, co budu dělat, protože já vím, že polívko z ptáčka nebo něco jiného. No, polívko z ptáčka. Jo, děkuji. Na čistý vzduch, jo? Jo, můžeš jít ven. Hotovo. Vlastně? Ano, pojďme. Tady vezmu. A tady. Tak a... Jo, ty vaříš ale skvěle. Já jsem si polívku z ptáčka dal vlastně poprvé ode mě, takže... No, docela dobrý. Tak, jdeme odníst. Tak vezmu ten druhý talíř, to dodřezu, tak. No a... Mě by zajímalo, proč... Jako, no dneska je hodně zataženo. Vypadá to, že bude bouřka. No, vypadá tak. Hele, tak já skočím do krámu. Já skočím rychle do krámu, ty buď tady v pohodlí domova. Jo, a já ti teda koupím nějaký prášky, jo? No, Protože ty docela dost prskáš. prskám? Ano, poslední dobu hodně prskáš. Tak ahoj. Ahoj. Jdu za Terkou. Hodně utahanej. Kde je Terka? Vypadá to asi, že se sprchuje. Ahoj. Ty vogo, to už je večer? Jo, je večer, no. Jsem si dal z mekači cheeseburger. Tak, tady máš teda ty prášky. No a... dáme si nějakou večeři, ne? No, mluvím s vařím já. Co bys si zdal? Já si dám asi normální to, kuřecí polívku s nudlema. Musím. Jo. Ale já jsem mám omeletu. Si dám Tady to nějaký máš, ještě já sobě. Jo, já si dám nějaký pití. Co bys si chtěl udělat? No, já už, to nevidíš tady na stole, že mám Sprite. Jo. Tak já mám lezo, no. Jo, tak já to jdu odjíst, tak. A hodím od toho se dodřezu. Jo, ty si koukám už umělá nádobí. Ani, no tak ještě si dám koukám na telku, ne? Chvilku. Jakože kolik hodin. No, ani nevím. Tak. To je krásný pořád, co říkáš? Vstávat! Usnul si, podívej, už je ráno. Si děláš, že mě prču, hej, nějaký turista tam. Já jsem tady usnul u televize, ty taky koukám, že jo? Jo. No, tak co budeme dělat dneska?